Když chcete vyrobit kvalitní poctivý pivo, potřebujete kvalitní poctivý suroviny. Hlavní základ je slad, ječný slad, chmel. Tohle je hlávkový chmel, nejpřírodnější forma. Tohle je žetecký poraný červeňák. Ten se používá do budvaru. Některé chmely je vhodnější zpracovávat v granulované formě. Je to modernější. Hlavně tohle je vysokoobsažný chmel, vyšlechtěný v Žatci. Jmenuje se Agnus. A používáme ho takhle v této formě do pardála. Pak ještě existuje chmelový extrakt, ale ten my tady v budvaru nemáme. Na výrobu pardála používáme, základ je slad český, potom je tam špetka sladu karamelového a trošku sladu bavorského neboli mnichovského. Dává to tomu takovou zlatavější barvu, plnější chuť, chlebovější chuť a odlišuje ho to zase od jiných piv.